Partnerem epizody je Volt, služba, přes kterou si můžete objednat nejenom jídlo, ale třeba také drogery, květiny a nebo elektroniku. A díky předplatnému Volt Plus navíc můžete získat spoustu výhod. Třeba dopravu zdarma a nebo slevy do vašich nejoblíbenějších podniků. Dnešním hostem u kulatého stolu je herec a vandrák Pavel Liška. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste se nedávno vrátil společně s dalšími dvěma vandráky z cestování po státě Papua Nová Gvina, kde by stále měly být domorodé kmedy, které uh, praktikují rituální kanibalismus. Setkali jste se s nimi? Kde jste vzal tuhle informaci? Je to na Wikipedii. Fakt. Mm. No, uh, tak my jsme teda měli informací, jako ta za mě je vlastně zvláštní v tom, že uh, taková obecně, že tam nic není problém, ale každý vlastně říká úplně něco jiného. Ale tohle, to, co se týká kanibalismu, tak my jsme dostali informaci jako ze všech stran stejnou, že ten kanibalismus už tam není. Tak už jako snad 50-60 let, dokonce se za to dneska stydí už, nemluví o tom rádi. Ale zároveň jsme dostali informaci přímo tam, když jsme letěli letadýlkem do jednoho kmene navštívit, když jsme letěli dlouho na tou džungli, tak nám ten pilot, tam byly takové kouře, tak jsme si říkali, vypalujou trávu a on nám říkal, ne, to oni bojujou. A pak nám řekl, že někde snad hluboko ještě v džungli jsou nějaký kmeny, který to praktikují, ale oficiálně teda, co jsme dostávali zprávy ze všech stran a přímo i tam od Vojtěcha, novotního biologa, který tam pracuje, takže už to vlastně je pryč, že to je fuč. Takže když jste se bavili s místními, tak ani na to nepřišla řeč, pokud se teda za to stydí takhle. No, přišla na to řeč, protože my jsme točili <laughs> dokument, my jsme točili film a my jsme se ptali, že jo. a Takže přišla na to řeč několikrát, ale ta odpověď byla uh, úplně na něco jiného. Takže oni o tom vždycky svedli tu řeč na něco úplně jiného, nechtěli na to odpovídat, nechtěli se o tom vůbec bavit. Hmm. Co jste ale tam viděli, tak byla největší show, která se jmenuje Goroka Show. A jak to tam probíhalo? Je to teda, uh, to je něco, je to fascinující a zároveň trošku, zároveň trošku smutný. Jo. je to na obrovském stadionu, jako v jak strahovském stadionu se sejde prostě, ovšem bez tribun, se tam sejde uh, vlastně celý ostrov. Barevný, takže všechny ty kmeny, nebo celý asi ne, protože ty kmeny se tam nedostanou, tam vlastně se dostane, probojuje jenom pár několik těch kmenů, oni si to musí dokonce i nějak platit, je, je v tom vůbec jako nějaká vnitřní politika, kterou jsme vůbec nechápali a teď se tam prezentují. Takže to je, je to prostě pastva pro oči, protože každý ten kmen má svoje že jo, úbory, má svoje rituály, má svoje, svoji vlastní jako hudbu vyjadřování. Takže to je něco prostě úžasného, bejt mezi tím, bejt v tom. A, uh, ale zároveň mě přišlo strašně smutný to, že uh, vlastně uh, to celé je za zavřeným obrovským plotem. A uh, vy si tam musíte koupit VIP stupenku. Tam jsou jenom VIP stupenky, anebo pak normální. A my jsme si koupili tu VIP, že jo, a pak jsme zjistili, že jsme udělali dobře, protože... Uh, když tam pustili ty eh, normální eh, papuánce, kteří tam čekali za tím plotem, za tím plotem, který měli tu normální vstupenku, levnou, tak to vlastně de facto skončilo. Takže to už vlastně už ty, ty kmeny byly unavený, oni tam vlastně tančí na tom obrovském eh, prostranství od rána, hmm. prezentují se tam, tam si přiřívají podivčíčku politici místní eh, Čína, která to tam vlastně celý hmm. jako, zabírá. A je to vlastně docela smutný. A mezi tím teda pobíhají uh, turisti z celého světa, novináři a fotí se to, včetně nás. A pak vlastně my jsme čekali, až to začne, protože my jsme tam zahráli během toho, my jsme tam byli snad jako jediný pohanský kmen, který tam uh, vlastně se prezentoval, to bylo, bylo velký štěstí, a zahráli jsme tam naše představeníčko. Tak jsme furt čekali, až to začne. A vlastně, když se otevřely ty ploty, to už bylo někdy odpoledne a to už všichni byli unavení ty kmeny už to balili, jako, nebo už tam prostě posedávali. A teprve teď se tam dostali ty normální papuánce, pro který to je. Takže to, bylo, to mě přišlo teda hodně smutný, ale zároveň mě to přijde jako strašně moc důležitý, protože to jsou vlastně jediné jejich dějiny toho ostrova, protože tam žádná architektura neexistuje. Oni teprve, že ho, před nějak teprve v 60. letech se tam prorazila ta cesta, uh, ta, ty Australani, kteří to tam zpravovali, tak se tam prorazili ty bulozéry do toho vnitrozemí, tou džunglí, na tu vyvýšení, na tu jejich vysočinu obrovskou, kde ty kmeny teprve poprvé některý uviděli bílého člověka a vlastně zjistili, že jsou na ostrově, ani nevěděli, že jsou na ostrově. Takže teprve tam, tam začala nějaká civilizace, jako teprve nedávno. Takže tam vlastně žádná architektura dějiny není, takže tohle to jsou vlastně jediné jejich dějiny. Tak proto mi to přijde jako hodně důležitý, ale zároveň smutný, jak to probíhá. A co oni tam ty kmeny prezentují? Je to jako nějaký Je jako to... rituální tance nebo bojový tance? Já jsem si to nazval jako taková um, mega obrovská strážnice naše. Jako, jo. Prostě jako mají tam svoje úbory, kroje, jako samozřejmě, jako už, který se taky už nepoužívají, protože dneska, když třeba vidíte nějaký záběry, nebo nechci to jako paušalizovat, jo, ale myslím si, že se tam dají natočit, té papuje hodně jako... Uh, krásný obrázky v tom, jako exotický, jak člověk přijede turista, jako, nebo člověk přijede do nějakého kmene, oni mu tam tančí v těch úborech, ale vlastně to dělají vlastně dělají jako na zakázku. Převlíknou se, sundají si tam ty svoje tepláky, ne, to si, tohle si nandají, že jo, a pak se tam takhle prezentují, lidi se s nimi fotí. A člověk pak, když to prostě někde prezentuje, tak má i pocit, že tam je takováhle divočina. Ona tam, ta divočina je. Ale takhle to úplně nechodí. Oni tam, proto říkám, že to je taková strážnice, že u nás taky ne, v těch hmm. Vlažovicích nevidíte, že tam chodí v těch krojích. Prostě už nechodí. Hmm. A zmiňoval jste to, že z letadla jste tam viděli ty boje jejich. Tak jak to probíhá? Nebo byli jste svědkem toho i nějak jako blíž? Nebo bavili jste se o těm, proč vlastně ty kmeny mezi sebou bojujou? O co? Oni bojují jako, tam se bojuje vlastně od pradámna. Jako kukuli, dřív to bylo kvůli území nebo kvůli blbostem, kvůli tomu, že někdo někomu sebral prase, nebo fakt kvůli takovým blbostem. Tam dokonce jsme dostali takový, protože my jsme zvyklí cestovat sami a chtěli jsme tu papu procestovat zase sami, ale tam jsme dostali několik jako takových varování. Zase bylo spoustu jako takových hlasů na to. Měli jsme spoustu jako takových rádců Čechů, kteří tam pracovali, strávili tam nějaký dlouhý čas a pak jsme měli jako zásadního člověka tam, Vojtěcha Novotního, který tam uh, žije už několik let, vybudoval tam biologickou stanici s Američanama a je to teda úžasný člověk, pro nás zásadní, u jsme měli takovou základnu. A uh, ty boje tam jsou teda jako uh, na denním pořádku, protože uh, kvůli těm, prostě malicherným věcem. Tam, tam třeba jsme dostali takový pokyn, co nám říkal Vojtěch, že kdyby jsme, se nám třeba, nedej bože, stalo, že srazíme dítě, že nám běhne do cesty, tak nesmíme zastavit a, a od výzvodu nemusí se na, snažit se mu pomoct, musíme ujet, protože nás prostě jinak zabijou. A, a takže, takže tam to je vlastne, nebo, nebo, tam je jako zase černá magie, že jo? v tom smyslu, že tam někdo třeba umře, nebo, něko, nebo někomu chcete pomoct a nepovede, nepovede se to díky těm medicamentům, který evropským nebo světovým, které mu dáte a on zemře a oni si to stáhnou, třeba že jste ho zabil, takže se prostě ty, ten kmen se zase pomstít. Nebo se nám stalo zase jako, my jsme nebyli, neviděli kmenovou rovačku, jako nebo jsme prostě dostali jenom zprávu, že tam nemáme jezdit, že tam jsou nepokoje, tak musíme jet jinudy. A tuhle tu černou magii, nebo to čarodějnictví, o kterém já jsem teda taky četl, že tam je, na, na to jste narazili? Na, no to jsme taky vyhledávali, protože se nám to hodilo do, do, toho, do toho, našeho filmu a, a bylo to podobné teda jako s tím kanibalismem. Oni o tom nechtěli mluvit. Hm. Uh, a pak samozřejmě, když jsme se s někým jako už seznámili jako víc, protože jsme spali u těch lidí, aby byli jsme tam jako třeba několik dnů, aby jsme získali zájenou důvěru, aby jsme se o sobě něco dozvěděli, nebo teda my od nich, ale taky jsme jim chtěli něco předat tentokrát. E, tak e, jsme se třeba, tak se nám třeba otevřeli trošku, ale bylo jasný, že o tom jako nechtějí mluvit. No. Takže vlastně, veškeré informace my jsme měli načtený a vlastně od toho Vojtěcha Novotného a od spoustu cestovatelů nebo lidí, kteří tam prožili nějaký čas, pracovali tam a ty story nám vyprávěli. Hmm. A tyhle ty asi Nepokoje a možná i to třeba, jak jste zmiňoval, že když tam srazíte dítě, že musíte radši spíš ujet, že by vás zabili, souvisí asi s nějakou jako gramotností těch lidí, ne? Tím, že teprve, jak jste zmiňoval, 60. léta se to tam jako zpřístupnilo, civilizovalo, jestli to tak vzle vůbec říci, tak to určitě musí mít na to, jak jsou ty lidi vzdělaný. Je to jasný, je to jasný, protože tam vlastně do těch jako 50. 60. let byla tak prostě fakt doba kamená. Jo. Oni, oni, vlastně ten, i ten obchod mezi těma kmenama ne, nebyl tak pružný. Oni vlastně fakt se mydlili. Vezměme si už to, že tam vlastně, že tam je největší jako jazyková pestrost na světě, takže tam každý těch kmen mluví jako svým jazykem. To není nikde na světě jako na Nový Gvineje. Takže teprve vlastně ten bílý člověk a ty Australeni, protože tam se vlastně strašně rychle na to otevřel parlament, někdy v 70. letech tuším, což taky byla exotika, tam přijela anglická královna na to otevření toho parlamentu to začalo to hrozným fofrem. Teď, a já si to říkám, jak to je, jak, jak to je jako neskutečný. Vemte si, že u nás se ta civilizace přirozeně právě, přirozeně vyvíjí po staletí, že jo, došli jsme až sem, vznikla nějaká, nějaký systém, nějaká demokracie, na kterou teďka my teda narážíme, že má svoje úskalí, ale tam, tam to vlastně, tam to začíná teprve teďka za posledních, za posledních jako fakt 50, 60, 70 let a jde to hrozným hopem, jako. To, co u nás trvalo jako tisíce let, jako stovky let, tak tam to jde prostě po desítkách. Hmm. A to asi určitě souvisí s tím, že to už známe a že jim to předáváme rychle. Že? Kdyby mě, samozřejmě kdyby oni, měli fofer... sami... Kdyby hmm. oni sami se měli vlastně vyvíjet, tak vidíme, kam jako došli. Že? No ale, ale přece na, to, na, na toho člověka, který je nějak, který je nějak zvyklý žít, v nějaký, hmm. má nějaký kořen, nějaký geny, tak to je musí být hrozný, hrozný, hrozný fofr. Hmm. A jak rychle tam přijímají ty technologie, třeba v hlavním městě mají tam všichni mobily. My jsme se teda hlavnímu městu velmi vyhýbali a teda my se v tom velkým městu vyhýbáme jako z principu, protože cestujeme hodně po tom venkově, ale tady obzvlášť, protože Port Moresby je považovaný za nejnebezpečnější město na světě, když jsme taky už zjistili, jak fungují ty předsudky už ve střední Americe, kde nám říkali, že nemáme jezdit do Salvadoru, do Hondurasu a tak, a pak jsme tam prožili úžasný dny ale uh, my jsme tam tentokrát jeli pouze na dva měsíce a měli jsme ten čas omezený. A vlastně jsme ani netoužili po velkém městě, jako tam jsme akorát skysli, protože se nám ztratil kufr, tak jsme tam byli jeden den na hotelu. Uh, já jsem slyšel střelbu, obrovskou přestřelku, tak, uh, ale měl jsem hot, hotel na druhou stranu, ale kluci měli pokoj, protože nám letělo letadlo zároveň na druhé straně, tak jsem říkal kukům, že tam byla přestřelka, a kluci mi pak ukázali video, že to natočili, tak tam někdo měl ohňostroj na zahradě. <laughs> takže já jsem si myslel, přestřelka. přestřelka. Mm. Jsem říkal, Port Marec, by týho, fuck, fakt nebezpečný město. <laughs> a ty technologie? I, technologie tam jako jasně jako jsou, ale uh, ty lidi jsou chudí. Takže, uh, takže na tom venkově, kde jsme byli my, tak... Uh, tam, tam vlastně jako mobily nejsou ale vlastně v těch, normálně v těch jako městech menších nebo v těch jako tam kdo má peníze tak mobil má že jo? mobil tam prostě je síť tam je a lidi mobily mají ale jako ty lidi kteří jsou na vesnici kteří mají peníze tak ho mají taky ale většinou tam ty lidi peníze nemají a jak reagovali přímo na vás? Byli jste třeba pro ně i vy nějaká turistická atrakce, že poprvé viděli třeba Bělocha? Tak tam, kde jsme byli my, tak uh, všude, tak tam poprvé Bělocha neviděli přeci jenom už. Uh, Ten turismus tam je, teda? Je, ale velmi omezený, teda musím říct. jako. Jo. Ale je tam spoustu bílých, který tam jako, nebo i jako šitmookej, hmm. který tam uh, podnikají, Pr nebo pracují, nebo jim něco přinášejí a nebo si taky něco berou, že jo. Takže, ale byli jsme, byli jsme i ve vzdálených kmenech, kde jsme asi podle všeho byli po několik desítek let prostě druzí bílí, který viděli. A ty děti, které tam byly, tak viděli třeba nás poprvé. Hmm. Bílýho člověka. A reagujou, reagujou uh, úplně zboštile na, na, bílou kůži, protože uh, oni tam mají Ježíše Krista a Ježíš Kristus byl bílej, že jo. No a tak nejvíce upínali na mě teda, protože kluci jsou blodějáci. A... <laughs> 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 Jak to na vás celý působilo? Co jste si to stalo třeba od nás? No. Uh... Ten, ten vlastně kontakt s těmi lidmi? lidma. No, odnes jsem si to, že to vlastně, že, že to asi patrně je jako jedna z posledních divočin na světě a, a a že to jsou fakt divoši. Jako jo. A, a, zároveň jsem si odnesl i to, jak fungují předsudky, protože uh, my jsme byli třeba, jako, jak jsme měli těch hodně informací na tu zemi, a tak jsme měli o v období, kdy jsme se fakt jako hodně báli, protože jsme se báli, jestli tím způsobem, jak my cestujeme, tam můžeme cestovat a, a jestli, se, jestli, to je reálný, jestli... Uh, se vrátíme zdraví, nebo jestli nám neukradnou natočený materiál a tím pádem ta celá cesta bude jako úplně na prd, protože točíme tam. Ale pak jsme tam měli naštěstí toho Vojtěcha Novotnýho, který ty prostě ty takový až hysterický informace, které k nám docházely od lidí, právě od Čechů, kteří tam pracovali a strávili tam třeba několik měsíců, tak on velmi mírnil. A, takže vždycky, když jsme mluvili s tím Vojtěchem, tak nás jako prostě krásně usadil, že, že jsme ten strach neměli už. A když jsme vyjali do té země a když jsme viděli ty lidi, ten první kontakt s nima, tak první kontakt, si pamatuju, to jsme vyšli z té brány toho rezortu, kde jsme se ubatovali, ubytovali hnedka z letiště, než jsme se dostali k tomu Vojtěchovi na tu stanici. Otevřela se ta brána a teďka to jsou ty první, jako první okamžiky, jo, kdy tu zemi vnímáte a to je vždycky zvláštní strašně. Jo. Takže všude na zemi krev všude krev. A lidi, kteří vypadali fakt drsně, ale jakmile jste je potkali, tak se usmáli. Všichni se smáli a všichni nás zdravili krásně. Takže to byl úplně zvláštní kontrast. Pak jsme zjistili asi po hodině, že to není krev. <laughs> že to je hrožvejkaný betel. Protože tam se furt <laughs> žvejká betel, jako oni to vplyvou. Tak je všude prostě jsou červený skvrny od toho hmm. betele. A zůstali nám teda jenom ty, jako ty nádherný lidi, kteří se furt smáli. Ale zároveň teda z... Tam člověk obezřetný musí být, protože stejně jak uh, všude na světě jsou lidi dobří a, a, a blbí, tak a těch dobrých lidí je všude víc, hmm. stejně jako tam, tak ty blbí lidi nebo ty prostě nebezpeční lidi jsou tam jako mnohem nebezpečnější než prostě třeba tady. Hmm. Tak byste měli i tu negativní zkušenost s tím gangem, který vás. Uh přepadl, že ho, s a i dokonce to, i s pistolí. Zaplať pámbu za to. <laughs> protože, <laughs> protože, jsme točili, že jo, a, a, už jsme, a to bylo skoro už ke konci cesty, jo, a my jsme, my jsme uh, už v té zemi byli fakt jako, už jsme se tam cítili, my jsme fakt už, máme to, máme to vlastně jak, jak, uh, úplně vyzkoušený z té střední Ameriky, že člověk po čase získá takový ten instinkt, kde se cítí bezpečně a kde si má dávat majzla, jako jo, a a my jsme, než jsme vyjeli z té biologické stanice poprvé sami na tu cestu naši, tak nám ten Vojtěch Novotnej tam dal na prvních asi 150 kilometrů nebo 100 kilometrů nám dal doprovod auto Jeepa, který měl takový jako ploty na těch, na těch sklech kvůli kamenům a tak, aby, protože tam je několik red zone, které jsou nebezpečné, kde se přepadává, jako za hodně. My jsme to nechtěli, ale řekli jsme si, jo, tak děkujeme, tak jsme to... Mysleli jsme taky, že to je vlastně, protože jsme, jsme tam teda jako už v té zemi, když jsme vyjeli poprvé na tu cestu, strávili asi 14 dní, než jsme vyrazili, protože ztratili jsme hodně času, nebo 10 aspoň. Protože jsme měli problémy s motorkama, než nám vydali e, z přístavu, že tam byla korupce a nějaký prostě jako museli jste byrokracie. Populacit? No, museli. Vlastně, byl, vlastně museli. Bylo to v rámci jako nějaký byrokracie nebo v rámci nějakých úřadů, ale vlastně to byl podplatek. Šlo jim to do kapsy. Takže my jsme vlastně už té zemi byli fakt jako, už jsme si tam dělali, už jsme se nudili, kousali, takže my jsme si udělali už výpravy do té periferie toho Madangu, což je velkým druhý nebo třetí největší město, ale furt to je malý město. Takže my jsme se tam už jako cítili dobře a věděli jsme, že nebo cítili jsme, že se můžeme vypravit sami do, do té papuji, ale přesto jsme na, obzvlášť na toho Vojtěcha dali a využili jsme tu ochranu a bylo fakt vidět, že na tom asi něco je, protože ty domorodci, co nás vezli, tak uh, zastavili a peskovali Hinka toho třetího na té motorce, ať nedělá tak dlouhý rozestupy, že teďka tam vyjíždíme a že, že se musíme držet po, při sobě a fakt jsme jeli takovou asfaltkou úzkou a jeli jsme fakt rychle jako na tu cestu. Ale pak jsme se jakoby, uh, rozloučili a jeli jsme do těch hor na tu naši první výpravu, na tři etapy jsme to měli, a kde nám už žádný nebezpečí nehrozilo a podle nich. A, a vlastně pak jsme se dali na tu, pak tu slavnou uh, Highlands Highway, tu dálnici prokopanou v těch 60. 70. 60. 70. letech přes do toho vnitrozemí. A když jsme se vraceli, tak jsme už tu zónu na spátek uh, si řekli, že projedeme sami, že ať pro nás nikdo nejezdí, a tak jsme to jako taky napálili. A projeli jsme to prostě úplně skvěle. Tam nejlepší je to projet, jako nám říkali dopoledne nebo ráno. Asi už spěj. <laughs> <laughs> A Ale už oni prý poledne už nějak se, se probouzí. <laughs> Jo, ale potom, když jsme zase tam jako zase jsme jako zálohovali materiály a všechno a vyjížděli jsme na tu další jako etapu, tu, tu, na tu další cestu, tak jsme už ten Jeep jako poděkovali, že si to zase projem na zpátek. No a pak jsme tam už, pak těch rodzů tam bylo víc, ale my jsme už přes ně jako jezdili už jako fakt jako ostříleně. Dokonce, dokonce jsme tam pak ke konci i zastavovali a natáčeli, jak jsme se tam cítili bezpečně. No a nakonec nás přepadli úplně jako na té hlavní jako dálnici nebo ty silnici, což není dálnice, jako, tak se to nazývá. Hmm. E, v pásmu, který jsme vůbec neměli označený, jako red zona. i když prej to byla red zona, ale v pravý poledne a po dešti. A zrovna to bylo v době, kdy já jsem říkal, ty spustil se obrovský liák, já jsem říkal, hoši, to je perfektní, jako liáku máme plno, ale na motorce žádný ještě, jako jo. tak ještě to přepadení a bude to dobrý. Jo. A fakt se to stalo jako asi v půl hodiny potom, co jsem to říkal, kdy, kdy přestávalo prošet a Hinekel uh, uh, první a někdy zastavoval za vesnicí, že si sundá nepromok, tak jsem zastavil taky a ještě nám předtím ukazovali takhle, nejezděte tam, jenže to nám ukazovali několikrát. – Kdo tak to ukazoval? Jako nějaký místní? – Domorodci, domorodci nám ukazovali takhle. – Takže u cesty někdo stál? – No, když jsme projížděli, nejezděte tam, ale jenže to nám ukazovali několikrát. Jo. Jako, jo. A No a tak tam, tam jsme zastavili a sundávali, sundávali ty e, nepromoky a tam pak přidojel ještě Honza, ještě asi po třech minutách, který se někde zdržel, sundával si nepromok už dřív a tam jsme najednou uviděli na takovém svahu, asi 30, 40 metrů nad náma, jak tam prostě a byli trošku vyplašený a měli šátky, tak jsme viděli, jak tam s mačetama... A, a, teďka najednou nevíte. Jako jo, teď... tak oni stáli nad váma. Tě? Stáli a něco se dohadovali se a jeden utíkal a ještě se mezi sebou se nějak dohadovali. A teďka já jsem ještě na něj říkal, hi. A pak jsme říkali, kluci, to je asi přepadení. Jako jo, a, a teďka jsme jako fakt byli, že nám prostě fakt stuhli nohy. My jsme jako se nerozběhli k těm motorkám, protože bychom to stihli asi. My jsme hmm. fakt jako... A zrovna projíždělo auto, takže to je zastavilo zase začali dohadovat a to, my jsme ty blbci to auto nezastavili, takže to auto pokračovalo pak dál. A pak se ten jako jeden rozběhl a volal na ty druhý, ten s tou pistolí právě. A teďka já jsem chtěl zapnout koučko na helmě, ale ještě jsem jako udělal takovou fintu jednu, kterou si, která si myslím, že nás zachránila. Jo? To já používám, když parkuju někde v nějakém obchodním centru, kde je strašně moc aut. Jo, a teďka mám v autě něco cenného a nechci to tahat sebou, jo. tak já vždycky vystoupím z toho auta a já, jo, já jsem tady. Zahle. Takhle ukazuju, že tam někoho mám, jako, protože ty typaři uviděj, že tohle, že mě teda ne, že tam někoho mám, kdo mi tam jako a nevědí kde. Tak já tam, a já jsem právě, právě, udělal, jak on běžel, tak já jsem udělal za tu zatáčku, kam oni neviděli, jsem udělal, jo, pojďte, pojďte, tady jsou, jsou dobrý. Jako, a ještě jsem se smál, aby neměli pocit, že, <laughs> <laughs> že tam je nějaký nebezpečí. Že vidíme, že, že, že jde fakt o přepadení. No a to zase, to zase se oni zastavili, zase začali hádat mezi sebou. No a pak ten jeden teda to doběhl s tou pistolí a šel po Hinkovi, který měl kameru a bágl uvázaný a začal mu ho trhat, jenomže on ho měl naštěstí zavázaný tím pásem a on strašně musel spěchat a na, na po se mu to nepovedlo, tak zdrhal zase dál. A teďka v tu chvíli my jsme se jako nám ty nohy pustili a řekli jsme, tak jdeme honem na motorky. Tak jsme, tak uh, Honza ten byl hnedka v čudu. <laughs> Mně to nešlo chytnout jako, a chytla mi to asi na potřetí a vyjel jsem na tu silnici a ještě se otáčím za, to, za tím Hinkem. Říkám, Hinku, pojeď. A jinak ten, ten prostě ten si toho ještě dával tu kameru do patěhu a tohle to neprostě byl pomalej nějaký, takže já jsem na té silnici čekal ještě na toho Hinka. Ale už jsem se nevotáčel <laughs> a čekal se jenom, kdy mě prostě někdo strčí. Ale jsme se prostě, že nám ukradnou prostě natočený materiál, což by bylo prostě blbý kamery. Oni nás nezabili, jo, ale prostě Vojtěch Novotný nám dal radu, že prostě pro tohle přepadení je vždycky mít na, na vrchu nějaký drobný, menší peníze a ty cené věci mít někde zahrabaný, mm. protože oni musí být hrozně rychlí. A že nemáme, jako, že my máme to dát a nebojovat s nimi. Že bychom nebojovali mm. stejně. Takže Hinek to prostě nakopl a odjeli jsme a, a zastavili jsme za tři kilometry, se, se nám bušilo a vyprávěli jsme si ten zážitek. A Honza uh, ještě tvrdil, že stihl zapnout koučko. Což, takže to bylo pro nás důležité, jenomže jsme na tom koučku už jenom viděli, jak Honza prostě jak k motorce ani tu hlavu nešvenkl tam s tou helmou. Jako. A on byl pryč. A jelobrý říkal, Pojďte, pojďte. A už byl. Takže uh, jsme to analyzovali, ty záběry a v jednom záběru tam máme jakoby, že tam je vidět jako jeden ten, jak běží za tím druhým, ale je to rozmazané, takže přemýšlíme, jak to do toho filmu zakomponovat, protože by nám bylo líto, když už když, když když nám, to, když nám to spadlo z nebe, to přepadení, jako fakt, jako, což je dramatický, film musí být dramatický. Tak jak to zakomponovat? No. Takže jste nakonec nepřišli o nic, teda no? nepřišli jsme o nic, ani o ty drobný nic, co? Ani o ty drobné a ještě nás přepadli, takže prostě úplně <laughs> super. <laughs> měli jste nějakou ochranu? Jako nějaký třeba pepřový sprej nebo něco takového, nebo obušek nějaký, něco, čím byste se mohli bránit jako fyzicky? neměli, neměli a úplně záměrně, jo, protože, protože to bychom jsme dostali fakt jasnou jako radu, že prostě s nima nebojovat, že oni tu zbraň mají a že oni ji použijou. Jako. Hmm. Takže my jsme ani nechtěli nic mít takového hmm. u sebe. Vy jste zálohovali ty záběry, ale předpokládám, že všechno jste měli pořád u sebe, akorát na jiném disku, že to nebylo, že byste to někam nahrávali na internet a bylo to teda už zálohované všechno, co jste natočili. My jsme uh, cestovali na etapy, takže my jsme měli základnu u toho Vojtěcha, novotního u Madangu, a takže tam jsme měli na té biologické stanici vždycky natočený materiál, který jsme sebou nevzali. Jako, ne. jo. Ale měli jsme sebou spoustu materiálu vždycky natočeného a když jsme se vraceli, tak jsme měli celou tu etapu natočenou. Hmm. Že jo. Takže by to byla velká, obrovská ztráta. Dostali jste se do nějakého ještě dalšího nebezpečí, třeba, že tam byl jedovatý had blízko toho, kde jste... Dostali několikrát, ale nevíme o tom. Takže jste nenarazili na nějakýho třeba jedovatý hada, kterých tam je asi spousta. Hele, tam je to, tam právě, jak, nám, jak tam každý říká něco jiného, tak my jsme tam třeba zažili úplný jakoby dno, kdy jsme šli uh, džunglí uh, do té jedné vesnice otržený s jedním domorodcem, který se vracel po 15 letech jako do svého kmene a my jsme mu tu cestu zaplatili tím letadílkem tam, hmm. přiblížili ho, aby jsme mohli vidět jako ty útroby, jak se žije tam někde prostě nedotčeně. A jak jste se s ním seznámili? Právě on byl student, uh, Vojtěchův student, který studoval na té biologické stanici. Takže uh, on studoval biologii a pro ně, když tam přišel, to on, tam byl Bůh, jo, protože on dosáhl obrovského vzdělání. Jako, jo. Dotáhl to strašně vlastně daleko. No. A e, takže ale o čem to, to bylo? To se taková otázka. no Já jsem já, se ptal na ty hady třeba jo. Ty, ale vlastně e, na ten track jsem se chtěl taky zeptat, protože vy říkáte, že tam přišel po 15 letech do té hmm. vesnice. Takže jeho tam 15 neviděli a on tam teďka najednou přišel asi bez nějakého ohlášení a s ním přišli tři byloši. On byl ohlášený, oni to věděli. Poněvadž tam kam jsme doletěli e, do toho telefoninu tak tam bylo normálně spojení, že jo, takže tam byla i část jeho rodiny, to bylo takový město, tomu říkají, ale to byla taková vesnice a tam bylo letišťátko, kde prostě přivítávalo letadlo a uh, odtuď jsme se my vydali tou džunglí na ten důudení pochod, který měl být důdenní, do toho jejich kmene. Ale normálně, oni to chodili jako pravidelně, jako protože tam nosili že jo, zboží třeba Betel, který rostl tam a oni ho tam zase neměli, protože tam to bylo výš. A takhle obchodovali, takže a byla to vlastně, nebo tam ty některé děti chodili i do nějaké další pak školy. E, takže oni, to byla jako jejich jako civilizační spojnice, jako větší mm. z toho kmene. Takže oni věděli, oni ho očekávali. Nás všechny očekávali. Takže tam byla velká sláva, když přišel po 15 letech. To byla, to bylo, to bylo obrovský, bylo to dojemný a a bylo to opravdový, hlavně. My jsme viděli, jak ho vítali těma právě, právě, jak jsme o tom mluvili o té Goroce, tak ho vítali právě v těch krojích, těma zpěvama, ale nedělali to pro nás, pro turisty, dělali to pro něj. Dělali a, a, bylo to úžasné. dokonalý v tom, jak to bylo nedokonalý. Protože oni měli ty úbory a pod tím měli jako ty kraťasy Puma, ještě, že jo, tričko Venecia, ještě to, to bylo pod tím vidět, takže to bylo vlastně nedokonalý, ale bylo to vlastně opravdový a to, byl to obrovský zážitek. No. To je zajímavý. No. Když takhle cestujete na ty motorce, je to pro vás práce? Berete to tak, že natáčíte dokument nebo film? Nebo to je o tom poznání té kultury, té přírody, podívat se někam do světa? A nebo třeba ta vášně tom adrenalinu, to, že je to trošku nebezpečný, to, že jedete na motorce rychle? Ono to je všechno. My máme rádi všechno, jo. Ale ale bohu dík a bohužel to je vlastně ta práce. Jo. Bohu dík proto, protože děláme vlastně, <laughs> vlastně to hrozně mazaný, jo. že vlastně <laughs> děláme vlastně naši práci a cestujeme po světě, proto což, což nás baví, což nás obohacuje, tak jsme si to spojili s tou naší prací. My jsme tam hráli divadlo, natáčeli jsme že jo, dokument, dokonce film celovečerní, který bude jiný, mít jiný charakter než dokument jenom. Takže proto Bohu, jako dík a, a bohužel práce proto, protože ta práce vám krade ty zážitky, jo, na 100%, protože tam nejste úplně celý, vy si to nemůžete do toho ponořit, do toho jiného světa, protože furt myslíte na to zprostředkovávání, kterým, kvůli kterýmu tam jste, takže furt vlastně všechno zprostředkováváme nebo snažíme se na tu kameru, takže nám to prostě sežere kus jako těch zážitků, jo že to není to úplně ponoření do, tý, do, do toho, protože furt máte nějakou zodpovědnost, nějakou nějaký plnění, nějakou práci. Ale to je vlastně jako jenom takové jako mališklou proti proti tomu, hmm. proti tomu Proti těm bohudíkům. Já jsem si to právě říkal, jako jestli logicky asi člověk si to užije víc, kdyby tam byl jenom sám za sebe, nemusel by nic točit a takhle. Jestli vám to vložení někdy jako dělalo překážku, že jste si říkal, tyjo, kdybych teď nemusel točit tohle, tak si ten okamžik tyč, užiju mnohem líp. Je to jasný, no, je, tak to je, ale my jsme na to nastavení a hmm. už už vlastně víme, do čeho jdeme. Hmm. A zmiňoval jste ty problémy, které nastaly v tom přístavu, když tam přiváž, jste tam přiváželi ty, ty motorky, tak. S čím další, s jakýma dalšíma s se tam už nevím, toho fungování. Co třeba člověk musí splnit, když do takovýhle země jede? Nějaké očkování, zdravotní prohlídky, já nevím, víza a co všechno dál? No my jsme vlastně nic neměli. Nějaký víza, jo, víza jsme museli mít, ale, ale očkování e, nebylo třeba. Tam je další problém jako malárie, takže my jsme, my jsme v některých případech... E, my jsme nechtěli mít, jako, my jsme nechtěli brát ty, takový ty, no. ty jako preventivní, my hmm. jsme si to brali vždycky, aby jsme do sebe nedávali ty úplně driáky jako preventivně, hmm. takže my jsme to brali jenom, když jsme šli do těch oblastí nějakých. Ale pak, pak jsme zjistili, že vždycky jsem se radil s tím Vojtěchem, který tam pak už část nebyl, tak jsme byli v kontaktu a, a a říkal jsem třeba Vojtichovi, jako, že jdem na tu řeku Ramu, jestli tam taky musíme mít teda ty antimalarika nebo ne. A on říkal, tam, no tam taky, tam jednoznačně. Mimochodem, v taku tam, kde jste u mě, tam to je taky malarický území. A my jsme říkal, aha, tak to jsem nevěděl. Takže, a my, takže pak, pak, jsme, jako, pak jsme se snažili jako, to, co nejvíc nebrat, jako, jo, ty antimalarika, protože Ono se to může taky brát jenom nějakou dobu, že? Určitě byste to asi nemohli brát jako půl roku v kuse. Já vím, no, já vím že jste tam tak dlouho nebyli, ale jasně. No a taky jsme se nechtěli úplně zhuntovat, že? Fyzicky. A... Takže tohle to bylo vlastně takový jediné omezení a očkování, myslím, tam nebylo žádný třeba. Hmm. A přenášeli to tam jenom ty komáře, nebo ještě jiná forma? Myslím, že komáři. No. Jenom, jo. Ten trek, co jste šli, tak to jste zmiňovali, že to bylo asi nejnáročnější fyzicky, co jste v životě absolvovali. Kde jste tam spali? To bylo v té džungli teda pod Čerákem? My jsme měli přispat v jeskyni na půli cesty. Jenomže my jsme vyšli a, a teďka ten první den, mělo to trvat dva dny a, a, a my jsme šli full po cestě, po polňačce a já jsem si říkal, jsem myslel, že budeme se prodírat džunglí, že to bude dobrodružství a my tady jdeme furt po nějaký cestě. Jako asi po půl dní jsme teprve pak přišli do nějaké jako pěšiny, jako jo, ale furt to byla nějaká stezka jako cesta. A, a, pršelo nám, začalo nám pršet, ale a, a začal být jakoby, fakt ten strás. Takže pak jsme už jakoby, získali velkou únavu docela a díky tomu velkému dešti jsme museli uh, to zabalit nějak jako odpoledne už kolem čtvrtý, pátý. A byli jsme tedy potom po tom prvním dní, ale uh, zjistili jsme pak jakoby, druhý den, že jsme teprve na začátku cesty. jako A že jsme tam vlastně zakotvili jenom proto, že tomu sentimu, který ho jsme vedli do té uh, vesnice, že měl problém s kolenem. Takže my jsme v té osadě, jako v té vesnici, uh, se ohřáli jako u ohně, přespali jsme tam a měli jsme to dojít ten druhý den uh, a přespat v té jeskyni. No a druhý den jsme vyšli že jo, v zatmy v pět ráno a uh, jenom, jenom celý dopoledne jsme šli z takového strmého kopce prostě k řece. My jsme ji slyšeli hučet, ale furt jsme k ní nemohli dojít. Za tmy s čelovkama padali jsme. Takže my jsme došli k té řece a byli jsme úplně hotoví. Jako. Už jsme byli úplně hotoví. Oni šli teda před náma. Oni šli bosí. Uh, byli tam ještě tři uh, Průvodci Sentyho, příbuzní, který přišli z té vesnice, hmm. mu naproti. A e, pak jsme museli přejít tu řeku, což což bylo nějak, oni to řešili kvůli vodě, takže nás museli převést, protože tam byl silný prout s bagážema. Ovšem, my jsme pak zjistili, jako. My jsme byli vyřízení teda strašně, ale zjistili jsme, že oni teda nemají tak těžký bagáže jako my. Postupně jsme jim, jakoby, nebo hlavně jinek, jim přidávali věci, <laughs> protože jsme to už nedávali. Jako jo. No ale pak jsme po té řece šli do takového kopce. A, ale zase strašně dlouho. A, a měli jsme jako zase pokyn, že si musíme nabrat vodu uh, před tou řekou, protože pak už nebude za řekou jako žádná voda. Ale oni nám řekli že za, za, za řekou, bude voda. Ale zase jsme šli dlouho k té vodě, než jsme si nabrali zase vodu protože tam taky nemůžete si nabrat jako, uh, že tři litry vody, protože to je strašně těžký. No a tak jsme si nabrali zase vodu tam, ale už jsme byli úplně hotoví a když jsme fakt už nemohli, tak jsme jim říkali, kdy už bude ta jeskyně, kdy už prostě za to áboříme, jako, protože my už nemůžeme. A oni nám říkali za tři hodiny, za tři hodiny. A uh, po pěti hodinách to už jsme fakt jako padali a jsme říkali, kdy tam budem. A oni nám říkali za tři hodiny. Pak jsme došli patrně k té jeskyni, e, ale e, tam oni začali si něco říkat mezi sebou. E, s náma vůbec nemluvili a pak nám Senty jako říká, jako, že musíme jít dál, že v té jeskyni spát nemůžeme. My jsme mu říkali, ale my už nemůžeme. My už nemůžeme Senty jako jít. A prostě nedalo se nic dělat, šli jsme dál. A, a oni šli vždycky, oni to měli chytrý, oni prostě pak nám už zdrhali, oni šli nad náma. Jo. A vždycky, když, jsme, když se ztrácela cesta nebo jsme tu pěšinu neviděli, tak oni počkali, aby jsme viděli, kam jdou a zase nám zdrhli, protože oni nechtěli, my jsme na ně furt a říkali jsme, už nemůžeme, stůjte. Jo, takže oni vždycky nám zdrhali, aby jsme prostě šli. No a když už jsme byli úplně hotoví, tak jsme došli úplně na kopec, nad tu džungli. To bylo nádherný, protože jsme byli úplně jako nahoře. Tam i ta džungle, i ta příroda se změnila tam jsme si říkali, hele, tady už nemusíme brát antivalarika, jsme <laughs> byli dole, protože tady už takhle vysokou ty komáři nejsou. Oni jsou nějak do, devít, 900 metrů, myslím, jako hmm. nějak, jako 700. A e, tam oni postavili přístřešek takový, kam jsme se teda nevešli všichni, ale v sedě, jo. Takže jsme si říkali, paráda, tady to, tady to v sedě přespíme do rána. Nám bylo jedno, že nebudeme ležet, jakože prostě a uh, byli jsme zmrzlí, tak jsme si převlíkli jako suchý věci. A pak z toho se toho vypadlo, že tady budeme jenom uh, čtyři hodiny a že pak nějak v 11 v noci budeme pokračovat dál. Tak já jsem říkal, že jsem ty se zbláznil, jako to nemůžeme jít jako v noci. Když jsme tam byli, tam byli srázy, tam sletíme, když my nemáme sílu, jako máme ty český bagáže, tam, tam jsou prostě, tam fakt byli srázy, že prostě hmm. jsme se šli po kořenech, že kdyby ujela člověku noha, jsme spadli, tak prostě se třeba kolikrát může řídit jako fakt hluboko. Tak jsme říkali, že to prostě není bezpečný ani jako, že nemáme sílu je má s čelovkama, to prostě nedáme. A uh, pak z toho vyšlo, že oni se radili, že oni tam zmrznou, protože jim byla zima, neměli oblečení, byli mokrý. Tak jsme řekli, jasně, musíme jít. Tak jsme chtěli vědět, jak dlouho to bude trvat, fakt jak dlouho to bude trvat. Tak nám řekli pět hodin. Jo. A. a uh, a já jsem říkal, dobře, OK, ale vyrazíme teda za hodinu. Nestrácejme čas, vyrazíme jako za hodinu, po, tady budeme sedět čtyři hodiny, to prostě my usneme, budeme pak hotový, úplně to bude nejhorší. Ale já jsem pak věděl, proč on to měl takhle vymyšlený. No a pak jsme vyrazili, že jo, v noci a to bylo prostě, a tam to dno bylo už úplný. My jsme si mysleli, že jsme byli na dně předtím, tak jsme věděli, že jsme na dně teprve, že nás to pravý dno teprve čeká, protože tam to byl děs. Yes. Oni šli prostě vepředu, já jsem e, říkal jako dobře, ale jeden půjde vzadu, ta náma, to prostě nedodrželi. A já jsem šel veprostřed a hinek s Honzou za mnou, takže já jsem, pro, mě to pro, pro mě ten prostředek byl prostě dobrý v tom, že já jsem si vždycky našel, jako by udělal nich odstup a pak jsem odpočíval a neměl jsem pocit, že někoho zdržuju. Pro mě to bylo hrozně psychicky jako důležitý hmm. i fyzicky, i psychicky. A zároveň jsem si hlídal je nahoře. Jo. Kluci byli, kluci byli, jako hodně hotoví a taky jim jako, já jsem byl teda taky hotový, ale myslím si, že oni byli trošku víc a že jim, při, že, jim, že to byl důsledek toho, že vždycky, když byla pauza, tak si zapálili hoši <laughs> a, a, No a, a takhle to šlo a prostě pak už byly stavy, kdy každý jeden z nás měl pocit, že už dál nepůjde. Jo. Že prostě, že už prostě, ne, že už nepůjde, že už to prostě nejde. A každý tohle to fakt měl, jako, jako jednou postře, ost, že prostě už to nejde. No, to jsme diskusíma probrali, že jo, sedli jsme si a šli jsme dál. No. A uh, to byl tedy nejdelší den, protože my jsme šli 23 hodin, my jsme potom, uh, oni to chtěli, prostě ten centy to chtěl dojít. Ale nedošli jsme to a došli jsme do nějaké osady, uh, která, byla u, která byla v 5 hodin ráno, nebo v 5 hodin ve 3 hodiny ráno kde jsme se jako u toho ohně prostě ohřáli, padli jsme tam a v 9 hodin jsme vyrazili na, ten, na, tu poslední část, kdy já jsem si myslel, že budu znova do toho, do toho kopce a pak znova dolů. že mě čeká to nahoru a dolů znova. Protože já jsem jim blbě rozuměl. A nerozuměl jsem tomu, že už půjdeme jenom kousek po řece a už tam budeme. Takže když, tam, když jsme šli po, ře, po, řece a já jsem si furt četřil ty síly, a došli jsme na to malý letišťátko takový, tak a tam už přicházeli ty lidi, už, uh, už na, na té cestě se potkávali lidi, kteří přicházeli s tím sentym a zdravili se. Zdravili se tím jeho způsobem. On má takový způsob, že uh, už je úplně, že oni si vždycky podali ruku a pak se takhle chytli a, a, takhle si jako luskli. Jo, na dvakrát. A už jsme viděli, že se blížíme. A jenom s ním, s vámi ne s náma. my jsme to neuměli, my jsme to pak to taky jen. naučili, jo. ale viděli jsme, že oni si vždycky už, hmm. a už jsme říkali, tyjo, tady se, už se blížíme. A pak jsme došli na to letiš, na takový letišťátko, a takovou trávu a říkali, tak tam, a oni mi říkali, tady jsem ty chodil do školy. A já říkám, ty to by bylo. A, a pak jsem pochopil, že to je pravda. Takže já jsem říkal, cože, my jsme tady. A my jsme tam došli totiž, my jsme tam došli asi kolem poledne, my jsme fakt šli už jenom tři hodiny. A já jsem jim nerozuměl, kluci to věděli, a já jsem jim prostě nerozuměl že tuhle informaci jsme nepobral. Takže já jsem byl šťastný, že jsme tam. A že to nejhorší máme za sebou. No. A pak nastalo, pak nastalo to uh, úžasné vítání, což, bylo, což, je prostě, nezapomenutelné. Hmm. Protože šel, tam byla stařenka a teďka ho viděla. Jo, a teďka oni šli a, a teď jsme viděli toho Sentyho, který měl slzy v očích. Jo a pak přicházeli další a další. A ta vesnice byla rozdělená na dvě, na spodní část a za řekou vyšší. A on by dal v té vyšší, takže postupně přicházeli další a další. A pak už jsme slyšeli z dálky takový hřev a přicházeli ty tanečnice v těch krojích, ale nepřiš, nepřiblížili se k němu. Byli od něj vždycky tak 10 metrů. Ten centy na to koukal, brečel a oni vždycky, když se centy přiblížil, tak se oddalovali a vedli ho a nás přes tu řeku a, přešli jsme tu řeku poslední a za tou řekou to začalo, tam jsme vyšli nahoru, tam byl nápis, uh, vítáme Sentyho a, a, tři, a nějaký tři jeho tři meni. takže i nás tam jako vítali a teďka tam házeli ty květy, my jsme šli takovým špalírem, takovou bránou, všude kytky, a teďka nám dali takový náhrdelník z květin a řekli nám, vítej doma. No a my jsme my jsme byli na mě jako. A já jsem teďka na mě jako učili, No a co, co vám tam pak ukazovali? vás tam prováděl, předpokládám, že Senty ty, teda vám tam dělal předkladatele a průvodce. Byl tam tanec, že jo? ten úvod byl jako ten obřad ještě trval, hmm. že jo? takže my jsme jako. Byli na půl dojatí, na půl jsme to dokumentovali, točili jsme, jo. I když, i když člověka napadalo jako. Tam mě napadalo to prostě jako, nebudu tu kameru vytahovat, prostě to nejde. To prostě si musím jako zažít. Ale hmm. prostě pak jsem si říkal, ty vole, ty já musím točit. Hmm. Takže jsem tu kameru občas jako by vytáhl, točil, snažil se točit, ale prostě fakt to bylo těžké točit. Hmm. A jak na to reagovali místní na kameru? Ale uh, oni, oni byli úplně jinde. Oni měli Sentyho. Jako Nevnímali Nevnímali vůbec. Oni měli, tě, měli tě, Sentyho, ne. samozřejmě nás taky vnímali, ale taky věděli, co jsou vymoženosti z nového světa. Hmm. To už věděli i tam, jako, ale, ale měli tam Sentyho. A, a teda ten Senty byl teda taky, taky bizar, protože on tam měl tu hůl zmožený po té cestě. Teď to viděl, tam všude křepčili, tekli mu slzy. A jak jenom držel ten mobil svůj a natáčel si to. <laughs> Takže to byl krásný návrat toho doborce, do toho svého kmene, jak tam stojí s tím mobilem, brečí a natočí, točí si a pak na to na, na Facebook dát. <laughs> no to jo, protože Senty, pak jsme zjistili, že ten Senty, jako on chce kandidovat jako do parlamentu, nebo do politiky, do politiky chce jít. A pak jsme tam zažili takové další věci podivný s tím, vůbec s těma. S... No byla taková zala se velmi zvláštní věc, že my jsme tam byli jako ubytovali jsme se v tom v krásném přístřežku od jeho příbuzných přímo v, tý, v centru té vesnice. Měli jsme dům pro sebe jenom uh, uh, z toho, že z toho z, z, palem a jo, nádherný prostě, ale hlavně vyvýšený. nej vyvíšen, ale hlavně jsme tam byli sami a, a my jsme tam prostě v ten první den jsme jenom leželi a spali jako jo. <laughs> a vždycky jsme jenom vylezli ven tam jsme měli ovoce donesený. A uh, ale bylo zvláštní, potom pak uspořádala, pak byla bohoslužba, což byl obrovský zážitek v tom kostele, jako kdy se mísí, jako by to křesťanství, uh, oni byli protestanti ne, nebo luteráni, já teďka nevím, co byli, za víru, to, to bych teďka kecal, nebo to mám prostě popletený. Uh, každopádně mohli mít jako ten kněz mohl mít rodinu. A byla tam vše, což byla teda taky úžasný zážitek, na půl, jak se míchsí, jako by to, to křesťanství tradiční s těma divokýma rituálema, co mají v sobě oni. To jsme zažili teda už i ve Střední Americe, tohle v Čikimuli. Uh, ne u, čamolu, u čamolů, a pak byla zabíječka na náš, jako na, na počest jako nás a Sentyho, což je taky jako obrovský obřad, jo, tam se zabije prase lukem a šípem, a ale oni tam nemají brazáky, že jo, tak se to spotřebuje, no. rozdá se to pak pod, do celé té vesnice. No ale pak byla úplně zvláštní chvíle, kdy nám Senty, my jsme se, ten jeho bratr byl náčelník, jako to byl guru, to byl boss té vesnice, jeho bratr hoření části, učitel zároveň. A z té spodní části e, měli druhého nějakého bose nebo šamana. A bylo zvláštní, pak jako ten druhý, třetí den e, za náma e, senty přišel s tím, že by s námi chtěli mluvit ty představený té vesnice. Tak jsme říkali, no jasně, to bude paráda. A oni chtěli by se vás na něco zeptat. Tak jsme byli jako na koberečku. Tam jsme To byla velmi zvláštní věc, že jsme seděli na zemi, takhle, jenom s těma náčelníkama a fakt jsme byli, teda fakt to byla indiánská schůzka, jako. A teďka jsem teda... Na... Dýmka míru. <laughs> jo, no, dýmka míru, byla to takový, jako ta atmosféra byla dusná, jako. A to byly teda z té horní i z tý dolní části. Jo, jeden zásu, do ten, jo, a, a ten, s kterýma jsme se vítali, s kterýma jsme se uh, smáli celou dobu, s kterýma jsme mluvili, tak najednou byli takový vážný, přísný a vlastně úsměv byl ta tam. A jsem ty nám překládal, a mluvil. A uh, když oni mluvili teda anglicky, já byl jediný, kdo nemluví pořádně anglicky. A jinak všichni tam mluvili tak anglicky? A všichni ne, ale oni tam už to studium se snažili dělat v angličtině. Hodně jo. se tam stačí, už ty děti učí anglicky. Tam se vlastně hodně mluvilo anglicky, víc jsme čekali. Jinak hmm. samozřejmě pigeon, jako. Jo. Jo. to je ta směsice. Uh, to je univerzální jazyk pro všechny kmene, to je směsice jakoby nějakých těch jazyků s angličtinou mm -hmm. a jinak samozřejmě potom oni mezi sebou mluvili domorodým jazykem, aby jsme jim nerozuměli záměrně. Mm -hmm. A, to bylo prostě, a to bylo prostě zvláštní okamžik, kdy nám ty položil otázku, jakým čím můžeme být přínosem tady. A teďka my jsme to nechápali, jako jo. A, a Senty věděl, že jsme ho tam dovedli jsem ty věděl, že jsme mu zaplatili cestu, že po 15 letech se dostal hmm. do své vesnice. Byl to normálně jako domluva, že a najednou se tak jsme říkali, že takový ty jako obecný jako řeči, keď si ale pravdivý, že točíme dokument a že chceme tu papu ukázat ne takovou, jak se o ní mluví, jak je strašidelná, ale takovou, jakou jsme ji poznali my, že tam jsou krásní lidi a aby se ty lidi nebáli ji navštívit, protože to je poslední zapomenuté místo na světě a krásné místo. A bylo vidět, že oni vlastně s tou odpovědí vůbec nejsou spokojení, že chtějí slyšet úplně něco jiného. No a bylo to fakt jakoby zvláštní. A uh, pak z toho vypadlo, uh, pak to směřovali k tomu, uh, že Senty měl jako plán, že by, jak chtěl jít do té komu... politiky a jak se chtěl vrátit do toho telefoninu, do, do, toho největšího, nejbližšího města, nebo vesnice, tak chtěl do té své vesnice jim tam vodit turisty. Jo. A my jsme říkali, ale ještě po tom treku, jako jo, ale tam, ale hlavně nám šlo o to, nám úplně naivně, jako my jsme v první chvíli byli úplně jako, my jsme jim říkali, teď vy tady máte úplný ráj, vy tady máte to, co jako ta civilizace dokáže jako pokazit, tak vy tady máte ještě neskažený, jako jo, to si chraňte, držte. Ale bylo vidět, že oni to vůbec nechtějí slyšet. Oni chtěli ty turisty tam. Teda. Oni to chtěli, oni chtěli ty vymoženosti a já jsem pak pochopil, asi fakt jako po té čtvrt hodině, že my jim tam vykládáme něco, co, o, co vlastně na co vůbec ani my nemáme právo jim říkat, protože my jsme z tyhle vymoženosti a tu civilizaci zažili a vlastně mm. oni, oni teďka vyšli z té doby jako fakt kamený a oni prostě mají nárok na to. Oni nemají s, s to, s, to pochopit, že ta, že ta, civilizace a že ty vymoženosti mají svoje, že ty mobily prostě mm. blbnou lidi a že to, že to má svoje úskalí. Oni to nejsou z to pochopit. Jo. Takže oni mají nárok na to mít tam signál, oni mají nárok na to mít jakoby učebnice, mít jakoby splachovací záchod, jako jo. E, No a, a... chtěli něco i přímo po vás teda, když už jste tam byli? Chtěli, ale my jsme furt nechápali, jakoby co po nás chtějí. Tak pak jsme jim řekli, že teda, že můžeme zkusit jako udělat, e, e, protože to bude dokument, který e, který poběží v naší v Evropě, v České republice. Ještě jsme jim řekli, že ten dokument možná by mohl zajímat i někoho v zahraničí, takže to možná uvidí i lidi, pokud se to po nám podaří, aby to viděl někdo v zahraničí, dozví se o jejich vesnici a třeba bude se, třeba tam za někdo přijde. Stalo se nám, což je pravda, že, spoust, že někteří lidi se vydali na stejnou trasu, kterou jsme my Hmm. Jeli ve Střední Americe, tak jsme jim to chtěli říct. Samozřejmě, že jsme trošku jako vařili z vody, ale snažili jsme se jim jako nelhat a zároveň je nějak uspokojit, protože ta atmosféra fakt byla divná. A uh, pak jsme jako došli ještě k další věci, že jsme řekli, že jim můžeme vyprávět třeba na těch besedách o té vesnici, že, můžeme třeba, že třeba by mohla existovat nějaká, nějaká družba mezi jejich vesnicí a, a, ně, nějak, a náma, dálková, ale hlavně jsme jim řekli nakonec, jako, že dejte nám čas a my až budeme odcházet, tak vám zkusíme něco vymyslet, zkusíme, vám dát nějakou odpověď. No takže tahle schůzka byla fakt divná. Jako. Hmm. A dali jste jim nakonec nějakou tu odpověď, nebo nechtěli i něco jako materiálního, nějakou tu technologii? Ale materiálního, to jsme jim řekli, že jim dát nemůžeme, že Uh, my jsme jim tam jako materiálně jsme dali, co jsme mohli. My jsme hmm. zaplatili fakt velké peníze jako uh, těm průvodcům, kteří šli s náma, uh, který, proto, který pak Hinko nesli stativy a nějaké věci, tak jsme jim zaplatili za to hmm. uh, fakt velké peníze na ty poměry. Uh, zaplatili jsme velký peníze sentimu, uh, který, uh, který vlastně pro který, který, se vracel domů. Jako jo. Uh, uh, platili jsme za to ovoce, které nám donesli, snažili jsme se všechno platit, ale prostě nemohli jsme jim dát víc. My, prostě to byla vesnice, která měla 500 lidí a my jsme, to, my jsme byli rádi, že, hmm. že, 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 ten dokument nějak natočíme. Do dneška nemáme peníze na to dokončení ještě. Jo. A to bylo nějakou místní měnou, která fungovala i takhle v té ano, vesnice. oni to, že tam, tam prostě peníze jsou problém. Oni prostě nevydělávají peníze, tam, tam není práce, tam jako hmm. není, oni nemají práci, oni pracují na poli, hmm. Že jo? A občas někdo prodává něco, co vypěstuje, nebo betel dojdou pro, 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 prodávat do toho telefonu a to je jejich jediný příjem jejich peněz. Ale pak, jsem, ale pak jsme jim vlastně e, řekli, e, že, jsme jim, že jsme je obdarovali, že jsme, že ten přínos náš je ten, že jsme jim udělali radost, že jsme, že jsme viděli na jejich tvářích, když jsme přišli, ty jejich rozjasněné tváře a to mají od nás že jsme umožnili, a řekli jsme to na schvál, řekli jsme na schvál, aby to věděli, že jsme tomu Sentimu zaplatili tu cestu. Hmm. Jo. Protože jsme nevěděli, jestli ten Sentim jim to vůbec řekl, protože sentim hmm. nám říkal, za to všechno platíte a tohle si dávejte a platili jsme jim fakt víc, než jsme platili kdekoliv jinde. Hmm. Takže, což jsme zase chápali, že sentim chce pro ty svoje lidi jako nějaký přínos mít, tak jsme jim řekli, že, že ten přínos minimálně byl ten, že jsme jim dovedli jejich syna Domů. Hmm. A to pak vzali, teda. Jo, bylo to. Vzali, bylo to nějaký, já nevím, do jaké míry byli zklamaní, že si od nás čekali něco víc, nebo do jaké míry to splnilo nějaké očekávání, ale jako víc jsme už pak o tom nemluvili. Když jsme odcházeli, tak jsme se rozloučili. Loučení bylo krásné a, a jestli jsme je zklamali nějak ještě, čekali něco jiného, to, to nevím. Hmm. Jak byl celkově dlouhý ten trek, ta cesta tam do té vesnice? Ten byl právě o ten jeden den delší. Jako jo. Ten byl, byl, na dvě noci, první byl... První. Na kilometry? Ježíš, tak to jsem zapomněl, to už bych kecal, jestli to bylo 50, 60, 40 kilometrů, to bych kecal. Viděl jsem to, viděl jsem to, měli jsme to jako, měli jsme to nějak zmáklý přes Google Map a i od nich, jenomže oni se neorientují vůbec, jako oni se neorientují v čase, oni se neorientují v vzdálenostech. No to jsme slyšeli, no, no. No, Tři hodiny, tři hodiny, tři hodiny. <laughs> Říkali jsme vám tři hodiny. <laughs> no a uh, jste nějak v kontaktu teda, s tím sentým, nebo s někým, jestli třeba se jim povedlo že t, to, protože tam vodí turisty po té trase? S sentým jsme v kontaktu, dokonce on, uh, uh, poněvač ten Vojtěch Novotnej, úžasný člověk teda, který má tu biologickou stanici a půl času tráví v Českých Budějovicích na fakultě a půl času uh, na té Papue. Tak Centy uh, zrovna uh, byl, uh, byl. Vlastně on odlítal do České republiky do z dřív než my. Hmm. Takže on byl vlastně v Českých Budějovicích zase nějaký tři měsíce a pak se vracel do Madangu na tu stanici. Uh, takže my jsme v kontaktu s ním, taky budeme po, po, potřebovat překlad že jo, z některých těch kmenových jazyků, které jsme natáčeli u nich. Takže spoleháme jako na Centyho. Pro to dokončování toho filmu. Jak jste se potom dostali zpátky? Šli jste tou samou cestou? Ne. Zpátky, to bylo. Hele, to byla, to byla věc pro nás úplně nejzásadnější, protože to by jsme, to by jsme potřebovali tam být ještě měsíc a relaxovat, aby jsme se na tu cestu vydali. Uh, my jsme byli dohodní, tam mají letišťátko malý, protože tam, což je teda úplně neuvěřitelný, protože ta džungle je nahoru dolů, nahoru dolů. Ale když jsme vystoupali, tam a otevřel se nám v té džungli třeba nějaký rozlet, tak jsme třeba viděli do dálky a viděli jsme takovou malinkou světle zelenou plochu a to jsou letišťátka. Oni jsou schopní prostě tam prostě vykácet, jako najít nějakou rovinku, nebo většinou to i nejsou rovinky a vykácet si prostě tu, ten, prales a udělat si tam letišťátko. Takže jim tam vozejí takhle nějaký zásoby. Jo, a tam měli taky letišťátko, bylo teda měli lidi z kopce a oni ty piloti prostě tam umějí přistát, jo. Takže my jsme, pro nás letělo letadílko, a bylo to úžasné. nejdřív jsme se báli, že nepřiletí, protože byly mraky a oni říkali, že neví, jestli si to neobkrouží a nepřiletí třeba zítra, tam to takhle chodí, nebo třeba za týden. Ale bylo štěstí, že pak se to jako ty mraky jako trošku umutřili, i když byly. A prostě byly mraky a najednou se nám vylouplo letadlo. A ten stejný kovboj, co nás uh, do, do, dopravil do toho telefoninu, úžasný chlapík, teda, tak nám tam přistál uh, přímo v tom Miaminu tak se jmenovala ta vesnice Sentyho a my jsme odlítali a, a tam byla zřazená celá ta vesnice a mávala nám a to byl teda taky teda krásný okamžik. Jak jsou na tom mapy na těle těch místech? Třeba když jsou otevřené mapy CZ, které mají dobře zdokumentovaný po celém světě ty turistické trasy, jsou tam ty trasy i v takovýchhle místech? Tam tyhle trasy nejsou, to jsou vyšlapané jako, jako jasně, to jsou vy, vyšlapané jako z Tesky domorodců. Jako jo. Uh, ale uh, jinak se to dá najít, že jo? Jinak se to dá najít. Uh, A ty vesnice jsou označeny na mapě normálně? Jsou, jo. normálně jsou, co jsme viděli, že na některých mapách, teďka nevím na kterých, protože těch map je několik, jestli Google Maps nebo mapy CZ dokonce, někde prostě jsou, jako někde jsou. Takže to člověk může najít prostě. Může, no, jasně. Google Street View to asi není. Jo? <laughs> já jsem se tam dokonce, já jsem si to dokonce, protože když jsme, když jsme uh, tu cestu připravovali, tak já, tak my máme takový jeden plán neplánovat, i když tady, tady u týdle papuji to, tak úplně nešlo. A kluci mají tendence vždycky hodně plánovat, tak já, tak já jsem prostě, já mám prostě rád prostě podívat se na tu mapu, na tu Google Maps, jo, a teďka si podívat jako a přiblížit si to a tam někde prostě úplně si dát ruku a říct, hoši, to dnes to musíme navštívit a tady cesta sem, to bude ten příběh, to se nám stane. A to bude velký příběh, jako jo. Protože my točíme a chceme ten příběh zažít, jo, ale prostě ten příběh se fakt zažívá, prostě nena, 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 hmm. nemůžeš naplánovat. Víte, co jim tam takhle všechno dováží tím letadlem? Jestli je tam nějaký místní obchod, kam teda místní můžou si koupit? Hele, oni tam právě nevíc. nedovážejí nic s tím letadlem. Hmm. To letadílko tam je prostě to, to letiště tam je prostě pro nějaký asi výjimečný případy, nebo když má někdo peníze, jo, třeba. Ale jinak oni všechno, uh, ta linka lítá spíš do toho telefoninu do té větší vesnice a oni si to prostě uh, dojdou pěšky, jako jo. <laughs> dojdou pěšky, no. <laughs> Takže tři dny si my jsme, No, my jsme si vlastně připlatili, to byl velký příplatek za to, že to letadlo do nás, pro nás doletělo až tam, jako to. My hmm. jsme zaplatili zase velký peníze, hmm. o to víc, jo, a udělali jsme dobře. A to s váma letělo zpátky i ten centy. Ano, to se nám ale zpátky ten centy. Vy jste normálně cestovali na motorkách. Co jsem viděl, že jste zvolili slabší motorky než na předchozích cestách? Z jakého to bylo důvodu? Vůbec ne, vůbec ne. Jako jo. On zaměl si jednu motorku, ten měl trenérku, když on tam vlastně měl tu, máš pravdu. No, to máte pravdu, Má, vlastně. on tam měl uh, Bavorák, nebo teďka nevím. No, co jsem viděl, tak všichni jste měli snad slabší. Jo, jo. A minimálně kubaturu. Bylo to, bylo to, nebyl to záměr takhle, kvůli tomu já bych tam byl na svojí eh, Hondě Africe tisícovce, hmm. ale eh, měl jsem eh, Adventura sedmistovku CF Moto, která na to vůbec nebyla stavěná, jo, ale protože my jsme prostě točili film do kin a to fakt jsou prostě velké peníze a my jsme tu cestu, my jsme prostě, my neumíme dělat ty produkční věci, jako jo. A taky byl COVID, že jo, předtím pak válka a nepodařilo se nám to sehnat, takže my jsme měli partnera a CF Moto prostě tomu filmu věřilo a dalo nám kromě té motorky ještě peníze na film. Hmm. Přidalo jako jo. Uh, On měl Jamahu uh, tenérku, kterou normálně má, kterou jezdí teda a. Uh, a. Hinek, protože ten má už je tu motorku, svoji KTM, takže tam jsme mu domluvili Hondu, ten měl úplně nejlepší motorku, protože ta byla na to stavěná. A uh, vlastně jako vlastně to byla motorka do toho, co jsme jeli. Jako. Takže já jsem hmm. se tam natrápil nejvíc. Já jsem ještě navíc vezl to těžký divadílko. Takže já jsem byl ještě nejtěžší. To loutkový divadlo. To loutkový divadlo. Měl, teda, měl jsem jako nízký podvozek, malý kolo vepředu, takže já jsem se tam natrápil nejvíc. Jo. Ale musím teda říct, že co ta motorka dala, jako jo. tak to teda fakt... Uh, natrápili jsme se hodně ale, a popadali jsme hodně, ale co, co dala, tak to bylo jako hmm. neuvěřitelné. Ale předpokládám, že tam nahoru na ten trekste jste tam to loutkový divadlo netáhli. To jste hráli tam dole. Táhli. Tam taky. Ale naštěstí nám dopadlo to zase dobře to, že když jsme dorazili do toho telefoninu, uh, ano, do telefonu, tak a tam jsme měli mít ty nosiče, který nám jako uh, to divadelko odnosy, protože to jsme měli, uh, My jsme měli každý bagáž, my jsme měli každý 20 kg na sobě. Jo. A na, na to divadelko jsme měli udělané speciální popruhy. A oni, když to viděli, tak řekli, to, že to nedáme. A pak jsme zjistili, že oni ty domorodci, tu trasu, co jsme šli my, jak jsme byli hotoví, tak oni by to, oni, oni si neberou víc než 7 kilo. Jako, oni by to, a my jsme měli 20, jako, takže to jsme se pak plácali po ramenou, okay. že jsme dobří, protože my jsme se pak, když jsme si říkali, to není možné, jak oni jdou bosí a mají plno síly a my jsme se fakt stydili. Jako. Pak, pak jsme byli teda vyčerpaní, takže jsme se nestyděli už, jo, ale z začátku, jo. No, takže, to, takže tam to letadílko nám dopravili ten kufr. Tam čekal a nějaký letadlo letělo tam. Vidíte, nějaké letadlo letělo tam. Asi to, s něčím jiným. Jo, takže to bylo. Je nevím, jestli s lékama nebo s něčím. Hmm. A oni nám ten za dobrý peníze ten kufr vzali tam s nějakým zbožím. Do toho Miaminu. Takže hmm. my jsme ho tam nenesli jenom svoje bagáže těžký a na zpátek letělo s náma přímo tam tuď. Hmm, hmm, no a když už jsme u těch motorek, kdyby nás teď někdo poslouchal nebo se na nás díval, kdo třeba takovouhle trasu chce jet, ať už v jakýkoliv zemi, prostě na motorce, podle čeho by měl vlastně vybírat? Je to teda tak, že každá motorka je určená do nějakého různého terénu? Tak ti, co jezdí na motorce, tak to vědějí, že, že na dlouhý trasy je Potřeba mít silnou motorku, ale na velký terén zase jako je mít potřeba lehkou motorku. Jo, a furt hmm. se to prostě musí ty kompromisy někde jako uh, uh, nahnat. No. Taky těžký bagáže, že jo, aby to uvezlo a zároveň to jelo. Takže oni tomu vědějí líp než já. Jako jo. Já jsem uživatel, ani se nepovažuji za motorkáře. Uh, já se fakt jenom vozím a ani to tak jako by nestuduju, jako ty všechno, co je novýho, a co ty tlumiče, ani tomu, když se mě mm. nikdo ptá, jaký mám tlumič, tak já říkám, nerozumím, mám ani tlumiče, prostě. Musíš se zeptat někoho jiného, jako ne mě, jako já prostě jedu a když mi to vyhovuje ta motorka, tak jsem spokojený a když cítím, že mi něco neštimuje, tak se poradím někým a on mi poradí, tak si tam dej tohle, nebo tohle, tohle, takže já tohle, na to, to tohle, jako já zase tak ponořený do toho nejsem. Takže oni vědějí. Myslím si, že oni vědějí. Tam spíš jde o tu destinaci, že tam nám řekli, že to je blbost. Tam jsme všem, co jsme řekli, jako i cestovatelům, že tam na motorce je blbost je. tak to byla pro nás ještě větší výzva, že jo. Jako Proto... kvůli tomu terénu? Kvůli tomu terénu, no. Že tam, že, a, a kvůli to kvůli tomu, že tam je to nesízní, a hmm. anebo že tam ty cesty jakoby nejsou. A když jsou, tak jsou fakt jako nesízní. Nesízní v, jakoby fakt v těch motorkách jsme viděli, že jakoby jsou, ale zároveň se to dá. Jo. Hmm. Zároveň se to dá prostě. A někde prostě, kde se to nedá, tak tam, my jsme to věděli, že se nedá všude jezdit, a tak my jsme, že jo, do Miaminu jsme šli pěšky, džunglí, uh, po řece, do, do jiné vesnice, z jsme jeli po řece, kam se nedalo dojet jinak než po řece, takže jsme cesovali jakoby takhle a byli jsme za to rádi, že ty, že to takhle můžeme udělat pestrý. Hmm. Už jsme to říkali tady před začátkem rozhovoru, že jeden z předchozích hostů byl Libor Podmol, který vlastně z freestyle motokrosu trošku přesedlal na to závodění v rámci Dakaru. Vás by tohle to ne nelákalo, nějaká takováhle rally a ta rychlost? Ale uh, možná ještě před pěti rokama jo, ale teďka už fakt ne, jako jo. Honza je mladší, tak toho ještě jo, ten, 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 ten se dokonce pořád zlepšuje a, a trénuje, má lehkou motorku a nějaký závod je už jako takový amatérský absolvoval. Hmm. A já už jako já, už toho mám tolik, jako těch jako věcí, co mám rád, že já bych to prostě nestíhal. Jo. A taky, taky bych se možná asi víc polámal, už jak jsem starý, takže já jsem si to odpustil. Dekar ne, ale máte už v hlavě další cestu, kam byste jeli, kam by vás to lákalo k vandráci? Ale nějaký nápady máme, ale my teďka jsme plní tý papuji, protože hmm. uh, teprve teďka nějak máme trošku odstup od toho tripu a, a, vlastně tvoříme příběh do kin, protože v těch kinech tam by neměl být dokument jednak jedný, tam by měl být příběh, ale příběh je o zároveň jako dotvářený zároveň, zároveň fikce, zároveň mystifikace, zároveň dokument jedna ku jedný. Protože dneska už to ty žánry dovolují, dneska jsou takové možnosti. Děláme to s Markem Najbrtem, s kterým jsme už podobný film kdysi dělali. Polský film, který vycházel, kdy jsme hráli sami sebe a vycházel částečně z reality a pak byl dotvořený ten příběh posunutý někam dál. Tak my tady máme to trošku posunutý v tom, že vycházíme taky z reality, ale to, co se nám jakoby událo v tom filmu, co jsme nemohli vidět, tak zakomponováváme do toho filmu, do toho příběhu, který ale zároveň tvoříme. A my to tvoříme na základě, takovou linku máme pana Stingla, cestovatele, etnologa, spisovatele, který byl vždycky náš průvodce a vždycky takový náš guru. A už na té cestě střední Amerikou a měl být i teďka jako náš průvodce jako takový ten duchovní a, a, rádce, jenže nám jako zemřel během těch příprav, tak jsme tu cestu věnovali jemu. A protože pan Stingl říkal, že na otázku, kam by se podíval, jaký je jeho sen, se ještě někam podívat, tak on prostě, ty jeho očička se mu rozdářily a řekl Papuanová Gvinea, pánové, Papuanová Gvinea. Tak jsme si řekli, že mu ten sen splníme a že jsme ho tam dovezli. Takže my jsme ho tam dovezli. A to bylo místo, kde on teda byl a chtěl se tam vrátit, nebo tam nikdy nebyl a lákal ho to? On tam byl několikrát, protože pro ty etnologie to prostě, to je, to je největší bašta, že jo? protože tam ty etnika jsou jako nedotčený, do, do, ještě před pár lety zakonzervovaný ty jejich kultury, jazyky, ta pestrost, takže to je pro ty etnologie úplný ráj tam. Využili jste nějaké ty informace od něj nebo znal ho tam ještě někdo. Pátrali jste potom, jestli to jeho jméno je tam ještě známo? Pátrali jsme, protože za, částečně na to máme založený ten film, ten příběh. Jako jo. Ale zároveň už tu realitu tam dotváříme, protože jsme se jako nedopátrali úplně jako těch, on se tam třeba jako málem oženil, nebo oženil se tam. <těk> uh, tak málem nebo oženil? No, oni ním, mu tvrdí, že jo, jako jo, protože ale pak prostě. S, tam nějaká horčina 15 letá k němu, nějaký vesnici, kterou navštívil, sedla do auta, byli tam sami. A ona mu dala ruku na stehno. A pak vystoupila z auta, a její otec e, e, mu sdělil, e, že jsou svoji. A pak musel dát nějaký výkupný, aby se Alimenty. aby se mohli rozvít. Takže teďka je otázka, do jaký míry fakt ten zvyk je takový, že se stali jakoby fakt jako manželé. A že, a že, on byl pro ně jako ten bílej a že to pro ní byla jako podsta, že má tohohle muže a nebo do jaký míry chtěli jen to výkupný. Jako, to je pak už otázka. Ale on to popisuje v té knize, jako že k tomu sňatku došlo. No. To je a, když se přesuneme k filmům, tak jeden z nejvíc asi legendárních filmů, kde jste hrál, tak je Pupendo. A já jsem si vždycky říkal, co z těch scén, co jsou kultovní, tak bylo napsaný ve scénáři. A co jste vymyslel vy? A teďka nedávno jsem se dozvěděl, že hlášku Paragánská padina jste vymyslel vy, že to nebylo ve scénáři. Jo, ta je moje. Ta není pana Šabacha, to je moje. jako. Jo. Ale myslím si, že úplně kopíruje jako toho laďu, tu postavu, hmm. protože to byla vtipná role v tom, že on může říkat cokoliv. Cokoliv a čím větší blbosti, tím líp. Akorát to musí říkat koho s vážnou tváří. Jako. A když to říká s vážnou tváří, jako, že teďka jsem byl, to nikdo neví, že jsme jako s Vaškem Havlem, nebo panem, říkám panem prezidentem, ale my jsme s Vaškem si doma říkali, pájo, Vašku, že jsme zažili prostě věci, které nikdo neví. Jako, jo. A když se on to ten Láďa bude takhle říkat, prostě, taku, <laughs> že byl s Vaškem Havlem prostě jako na tripu někde, jenom oni dva, že se ožrali strašně. Jako, jo. Tak prostě čím větší prostě blbosti, ale s vážnou tváří. No. A paragánská padina prostě zapadala do toho a a ani nevím, jak jsem na to přišel, ale prostě padina je prostě úder, jako, že to je takhle jako zahnutý a tam máš ten, ten vrut, ten, vrůd, ten vrůd, jako jo, a ten ti udělá prostě to, že ti ten úder by nějak znásobí, nevím, jak to fyzicky funguje, ale vlastně ten člověk prostě fakt je paralizovaný. A je to pade na pade. A je to pade na pade, pak jestli se nebo ne. Jako. <laughs> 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 Vyhovuje vám to víc, když takhle máte prostor, když vám režisér dá prostor improvizovat, anebo se radši držíte striktně toho scénáře? tam se pak objevily informace, že během toho natáčení vy jste se do té role tak vžil, že vám padaly vlasy z toho. Třeba jsem tam šel a vypadal, tam člověk jako nějaký takový úplý, uplí, kalhoty a vypadal jako homosexuál. Já jsem se chtěl zeptat, vy jste homosexuál nebo nejste? Jak si vybíráte role teďka? Je to, že když přijde třeba nějaká role toho, jak byste zmiňoval toho pošuka, tak vy si řeknete, tohle to umím zahrát? Já bych se asi už dneska styděl. Jako, jo, je to já to, <laughs> já, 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 <laughs> já, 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 to považuji za takovou svou jako pubertu jako, jo, hereckou. Jako, jo, že jsme prostě, my jsme furt jako dělali nějaký jako píčoviny s dovolením. Tak já mám teda kultovku, to vám řeknu z první sleku. Když byla tenkrát ta z Bohemian RG, vy jste na to dělal, že společně s dalšíma hercama reklamu, přišla nějaká vlna nenávisti ze stran bývalých klientů této společnosti třeba směrem k vám?